asi ne, ještě bylo setkání s toho s Jardou, ale nikdy jsem ho neviděl, tak chtěl jsem ho obejmout s radostí. Bolí mě nohy, mám namožený třísla. Ani jsem na to nemyslel, protože jsem myslel na něj a ani jsem to necítil. S takovou legendou hokejovou českou to jako se i vyfotit a ještě tohle to říct, to jako není jen tak. My jsme tady hráli Pokémony jako, tady chytali, sranda byla určitě. Naučil jsem se tady spoustu věcí a doufám, že je teda využívají na trénincích v Olomouci a na zápasech. Trenéři jsou dobrý, je s nima sranda a celkem nás toho tady hodně naučili a to je asi všechno. Kluci, Kajo. Když máš i slipy podepsaný, ne? Nesme tam! No, to taky! Tak kluci! Jo, ale se já tady budu, já se budu koukat. No, na tebe se podíval, speciálně na tebe. A podíváte se ještě na mě. Na Kubu, na Michala, na Adama se podívám. A na mě. Na všechny se budu dívat. Já se budu dívat. Já se budu dívat. Já se budu dívat. Tak jdeme.